Tak já si myslím, že každý zná můj postoj na tady ty věci. Já si myslím, že já bych tam určitě teda nešel z žádných okolností. To. Ale každý hráč má jiné myšlení, každý hráč samozřejmě musí přemýšlet na tom, jak zabezpečit rodinu. Já osobně bych to v životě neudělal. A kdo to udělá, tak nějakým způsobem potom musí nést ty následky, jestli nějaký budou. A musí počítat s tím, že se může cokoliv stát. Jo. Ale jako, ať si já vždycky se na to koukám tak, že se každý dělá, co chce. Je to každý rozhodnutí. To je hrozně těžký, jo. Je to o názoru. Já říkám, já osobně a já si myslím, že ty lidi, který mám okolo sebe, že by tam nešli. A jestli tam chce někdo jít, tam jde, ať říkám. Je to hrozně těžký, já nechci být alibista, jo, v těch odpovědích, jako tady v těch, ale vím, jaký postoj k tomu má Lojza Haramčík, vím, jaký postoj k tomu má Hašan. To jsou dva rozdílné názory. Ať se udělá rozhodnutí, tak to se musí potom dodržovat. No. Jestli Český svaz se rozhodne tak, že ty kluci nebudou moc reprezentovat, tak je to prostě rozhodnutí a s tím se nic nedělá. Ale já osobně bych tam určitě, já bych tam ani nepál do toho Ruska. No, tak říkám, to je zase bez pohledu, já si úplně nesouhlasím. Já si myslím, že nikdo si nedokáže představit to prostředí nebo v jaký situaci ty lidi jsou, jo. Já nepočítám, že celá Ukrajina jezdila v trabantech a ve Škodovce, jo. Některý lidi prostě odešli s rodinama, utekli, dá se říct, před válkou. Já bych určitě neřešil, jaký mají auto, jako to je to poslední. Nikdo do těch osudů těch lidí nevidí. A to je takový ten problém podle mě v té společnosti, nejenom u nás, že strašně moc se zaškatukovávají lidi. A pak se ten názor dostane ven a potom ten názor hrozně ovlivní většinu těch lidí. Jo. Takže ať se každý jezdí, co v čem chtějí. My kdybychom tady byli ve válce, tak já si myslím, že určitě pár z nás by taky vzalo nohy na ramena, vzalo auto, jaký má zrovna doma a odjelo by někam jinam. Jo. Takže já bych si na hrdiny určitě nehrál. Ta situace je opravdu nepříznivá a určitě bych neřešil to, co jezdí. Jako, to je podle mě kravina.